Stav v pořádku. Krásný šlostarání od jeho zároveň. Na košíku.
5, Kojetice mladší Ačko, jejich Bčko. Mám natočenou. Thank you.
Tak a pojďte za paní Trnavě. Krásný koš, parádně odběhl záplatu. A zatleskáme. Máme hodně, hodně daleko od značky. Takže jsem si předal na střední zátěž. A možná by se mohli zatleskat, pozbudit. To tady, já jsem říkal, že tady víc fanoušků diskutováno, tak hůča.
Tak bohužel, zatleskejme, ale viděli jsme, že ta prvnice stříkala.